tě vítáme u nového videa i společně s Marianem, za kterým jsem přijel do nějakého Hodonína, konkrétně u vesnice Dubňany. Momentálně Marian podrývá. Podrývá také mozačky Bednar, Terelent. Mohl bys nám trošku, Mariane, přiblížit tento model a kompletně tuto soupravu, kterou obsluhuješ. Takže pracujeme s podrývem s dlátovým pluhem, aby jsme to nazývali správně. Bednar Terelant TN D7R, což znamená, že máme Tiger výbavu do 65 cm, hloubka pracovní, 7 radlic, máme tam profi výbavu s koltrama, agregován je s traktorem Case Magnum 340 Power Shift Heavy Duty. Bednar máme prvním rokem, zítra to bude rok, co jsem si ho převzal. Většinou s ním pracuju já, nebo pracuju s ním jenom já. Kolegové mají své harapáky. Že máte rozdělení, že to je vlastně každý má rozdělení své. Ano, většinou máme, že prostě má každý svůj traktor, nebo svůj traktor. Většinou máme traktor, se kterým jezdíme přednostně, plus vlastně k tomu máme příslušenství. Já mám toho nejvíc. Protože jak říká pan vedoucí, mám stěžejní traktor, takže prostě musím makat, fakčit. Traktor máme 2 roky starý, momentálně má na je to nějakých 1280 motohodin. Traktor v dobré kondici, jak vidíte na videu, moc ho netrápíme, aby nám vydržel, protože dneska nic není levného. Jedno, jaká značka? Jo, dneska je to všechno na jedno kopito. Jestli je to zelené nebo červené, může se to kazit. Bednar jsme pořídili u prodejce ve Velkých Bílovicích. Traktory Case pořizujeme u prodejce HM Hodonín. Jak to máte ze servisem spokojený? Servis máme kousek, dá se říct 4 km od střediska, takže jako není problém, zvednu telefon a kluci doběhnou. Takže nemůžu si stěžovat jakékoliv potíže, pokud to nejde vyřešit telefonicky, tak kluci doběhnou, takže není problém. Nebo ještě takhle, kdybyste jakože stručně něco o vašem podniku, co se týče výměry hektarů, jaký máte jakože strojový park, jako hlavní zastoupení značky třeba? Náš podnik hektarově obhospodařujeme, máme cca nějakých 1100 hektarů, z toho je 900 hektarů orné půdy, permanentně obdělávané, zbytek jsou louky, úhory. Zastoupení značek, máme traktory 3 značek, stěžejní traktory máme Case, disponujeme 2 traktorama řady Magnum, 315 CVX a 340 Power Shift. Dále máme ještě Case Maxima 125 XK, ten je permanentně, nebo z většiny případů, agregován s rozmetadlem Rauch. Dále máme 2 traktory John Deere 6R 195 koní, toho agregujeme většinou do dopravy s Anaburgrem, výměnným systémem, anebo teda na jaře se s ním dělají secí práce, seje se kukuřice slunečnice. Pak vlastně jezdí dopravu, tahá mulčováč. Dalším traktorem je John Deere 7530 Premium, ten máme už další dobu. Ten je vlastně do dopravy, co znamená kejdování, návoz vody k postřikovači a odvoz obilí. A pak máme 3 Zetourky, máme Forteru 106, 41, stařinku, bude mít 20 letos, pak máme ještě Proximo 84 a 70 Zetoura. Tak to víceméně máte Zetoury spíš na takový ty popostrčovací práce? Máme takové popostrčovací práce, jako návoz lehkého, nebo teda vozí se ním, tahají dam. Vozí se hnojivo vlastně k rozmetadlu, pokud je teda volně ložené hnojivo, jinak používáme manipulátor kvůli vakuum a sečeme, louky děláme, máme asi 35 hektarů luk, takže vlastně v chráněném krajinné oblasti.
Takže seno, seč a práce kolem sena zabezpečujou vlastně Zetory plus Maxum. Ještě teda ještě na chvilku vrátíme k tomu podrýváku, co máme za sebou. Co vás vlastně, nebo co vás vedlo k tomu si pořídit právě podrývák od značky Bednar? Podrývák od značky Bednar, jelikož loňský rok bylo, jak už někdo říká, 500 leté sucho, ale my jsme to nepostřehli. Jasné. Spíš bylo 500 leté mokro. Tak nemohli jsme připravit těžké půdy, měli jsme problém dostat, protože většinou diskujeme těžké půdy. Tak měli jsme problém připravit půdu tak, jak bylo potřeba. Tak jsme zkoušeli alternativy. První alternativou byl blátový pluh od Bednáru, protože už před pár lety, když jsem tady ještě nepracoval, tak ho zkoušeli a celkem se jim zamlouval, ale nějak skoupě sešlo. Ale loni jsem si to vyzkoušel, udělalo to pěknou prácu, jezdil jsem s ním i v zimě, měli jsme zapůjčené dva zkušební. Jeden byl vlastně mechanický, menší řada M-ko, pak jsme měli zakoupený nebo zapůjčený větší DR7 s profi úpravou a hydraulickým jištěním od Rolnická AS Hroznová Lhota. Tímto zdravím Sváťu, obsluhu jednoho z Teralandu, mají tam dva. Vysvětlil všecko, řekl co a jak, prostě paráda. Po příjezdu na pole jako celkem se mě zalíbila ta práce, co se týče značky Bednar, tak od látové pluhy jsem se zajímal už delší dobu. Myslím, že to už je pár let, kdy jsem byl i na přednášce na celoslovenském dní pole. Tam právě byla i dynamická ukázka spojitosti s Fertiboxem od PD Levice. Práce, kterou dělal, se mě líbila. A i u nás v té těžké půdě udělal celkem pěknou práci, odvedl z dobré roboty. Pak jsme s ním jezdili ještě v zimě, když zamrzlo, protože jsme měli podmáčené pole, kde stála voda a nedalo se tam jezdit, takže jsme čekali, až nám to krapec zamrzne. Pohradil si statečně, výnosy byly celkem dobré, byla tam seta silážní kukuřice. Takže spokojenost celku dobrá. Mašina jednoduchá, nenáročná na obsluhu, pár maznic, všechno nastavím z kabiny, takže řekl bych, že za mě dobrý. A do jaké hloubky většinou operuješ s tím podrývákem? Většinou, jelikož ho máme prvním rokem, tak teď se snažíme tak nějak narušit tu půdu, tu vrstvu, kdy dlouhodobým užíváním diskových podmítačů se pracovalo pouze do hloubky 20 cm, tady se pracuje do hloubky 25 cm pod dívákem konkurenční značky, ale spíše to hloubky. Takže vlastně snažíme se prvním rokem teď pomalu po jednotlivých polích překonávat tu prostě utuženou půdu a pomalu to otevírat. Na předchozím poli jsem pracoval ve hloubce 25 cm. Momentálně pracujeme 35, i když na rysce máme 45 z důvodu toho, že jsme v písčité půdě, tak nám takzvané ježky hrnou, tak jsme je přizvedli a držíme si to na ramenách. No, člověk si s tím musí umět poradit. Takže momentálně jsme v hloubce 35 cm a myslím, že hloubš asi to asi ani nebude potřeba. Máme i pluh, takže i hořeme, ale pluhem většinou do těch 30 cm, protože jelikož to dává ta 315 v CVX, kterou máme Magnuma, tak taky má toho, dá se říct, plný brýle. Průměrnou rychlost, když s tím jezdím, tak záleží na hloubce. Průměrná rychlost záleží, ano, na hloubce, a to většinou v těch těžkých půdách, kdy to dělám těch 25 po dlouhodobém užívání diskového podmítače, tak je to kolem těch 8 km. Dneska jezdíme kolem těch 10, 10,5. Je to přeci jenom o něco lehčí půda, i když jsme v takové hloubce.
Jak traktor, jak si s tím radí na 340? 340, řekl bych, dostačující, co se týče hloubky, těch 25-30 cm v těžké půdě má s tím trošku problémy. Spíš má, dá se říct, že záleží hodně na výběru pneumatik a dotížení traktoru, jelikož tohle je traktor, který původně nebyl vlastně tak nějak konfigurován na to, aby tahal nesené zařízení, protože máme většinou tažené, tak bylo předpokládáno, že bude stačit pevné závaží, ale po koupi vlastně Teralandu jsme přišli jaksi k názoru, nebo já osobně jsem dospěl k názoru, že bylo by lepší traktor s přední hydraulikou, kde vlastně to závaží je víc vepředu, to těžiště je jinak rozložené. Traktor je jinak plně dotížen, má vnější i vnitřní závaží v kolech. Máme ho na 900 pneumatikách, takže záběr tam je, jenom prostě občas má problém to utáhnout. Ono, ať se to nezdá, ale těch 340 koní je tady na naše poměry a na naše půdy, dá se říct, hraniční. Tak vlastně, máte občas půle písčíte, občas jsou vlastně stěžší tak půdu, takže písčíte máme, je to takový kombinace siček, musí prostě vzít něco silnějšího, aby mohlo operovat i v těch, vlastně v těch těžších půdách. V těch těžších půdách, kde jsou vlastně jíl a slín, takže tam s tím má trošku potíže, ale není, jak to říkám já, kdo chce hledat způsoby, kdo nechce hledat důvody, takže je to asi o tom. Jinak příprava, veškerá příprava je vlastně v režii tady Magnuma, že skoro všecko připravuje sám, akorát teď na zimu vlastně kolega oře nějakých 200 hektarů, kdy vlastně po kukuřici vlastně dáváme kukuřici a podmítkách minimální výpomoc, když je potřeba, tak si najímáme služby ze sousední Skalice, ze Slovenska, jinak všechno ve třech lidech. No. Samozřejmě, když je potřeba, tak skočí do traktoru i pan šéf a musí jet i pan majitel. Protože je to o tom, že byli jsme tady čtyři, že kolega nám skončil a bohužel se nám nedaří sehnat, jak bych to řekl, adekvátní náhradu nebo někoho, kdo by byl schopen prostě jezdit, obsluhovat mašiny. Tak vesměs potřebujeme ještě jednoho, kdo by nám jezdil s obilím a s vodou, protože takhle to musím obstarávat já s kolegou, takže vlastně stojí mě příprava a to, co nestíhám připravovat, tak suplujou služby. Ono obecně s těma lidma v zeměství je a bude problém. Je, do budoucna, to je. Protože ty lidi nejsou, nebo takhle lidi jsou, ale nechcou to dělat. Řekl jsem tak, jak to je, ale prostě najít někoho, prostě, kdo komu se nebojí bát věřit tu mašinu, prostě, no, ta mašina už, dneska už to stojí ta mašina několik milionů a je to o tom, tak, že ono zemědělství, většina lidí si myslí, že zemědělství je prostě ráno přijdu, otočím klíčkem, dovezu to na pole a netočím volantem. Jo? Já teď ním netočím, protože jsme vybaveni ETK signálem, ale dá se říct, že mašina se sama nenastaví, mašina se sama ráno nenamaže. Stejně tak je to o tom, že prostě člověk tomu musí mít vztah, protože když to člověka nebaví, tak je to práce tak vypadá. To víš sám. Jo, takže hlavně zemědělství se nedělá kvůli penězům. Dělá se to, protože to chceš dělat. Není to kvůli tomu, že bys v zemědělství zbohatnul. Ty doby, kdy byl zemědělec pán, už jsou dávno za náma. Už je teď spíš na okraji. Já jsem chtěl říct to, že hodně lidí třeba, jako myslím, že starší ročníky, když to vezmu v potaz, kteří tu navigaci čtyřikrát neměli, tak prostě, že navigace, ale já to beru tak, že ta navigace nám pomáhá k tomu, aby jsme se my jakože obsluha soustředili víc na tu práci s tím strojem. Na tu práci, co dělá mašina. Nastavili si tu mašinu, hráli si s tím nastavením a zlepšili vlastně i tu kvalitní práce, že ta navigace, já to neberu nějaký, že by nám to jakože jo, sednu a nic nedělám. Tak, ale
ale že máš větší prostor koukat se dozadu, sledovat, jak ta mašina pracuje, potřebuje nějak nastavovat a musí se tomu věnovat, že... Aby byl prostě naplno využit potenciál daného stroje, tak. Z toho důvodu máme Traktorio s GPS-kama. Samozřejmě není to o tom sednout do traktoru, pustit stroj do země a vzít si telefon a věnovat se TikToku, Facebooku a tady těmto podobným věcem. Pak to dopadá tak, jak to dopadá, že co si budem říkat, tento měsíc je to veselý. Už se mě kluci ptali, několik kluků se mě ptalo, jestli to máme jako nový národní sport, boření sloupů. Samozřejmě, když jako... Nevím, nedokážu to pochopit, překvapuje mě to, taky je máme po polích, ale je to o tom prostě, jak se člověk věnuje té práci a proč to dělá, jo. Ono, jak tady, prostě ty si spousty vedeš, vidím, že joystick a furt sleduješ, takže tady ani na ten telefon čas prostě nemáš a myslím si, že ani jako... Maximálně tak zvednu šéfový telefon. Ano, tak jo, vezmiš telefon, máš to vlastně spojený, že ho z rádiem, takže je tam vlastně nic ve finále. Veliká výhoda. Děláš. Ano, je to velká výhoda, já to využívám taky, když cestuju v autě, je to super. A prostě věnuji se tomu, věnuji se ty práci, protože na tom záleží a pak řešit, že dáme svoji nedbalost, si něco ulomí, něco vohnou a už Zdržuješ tu svoji práci, už máš problémů a stojí to hlavně peníze. No. Vysvětluj to šéfovi, proč, jak, kde, s kým, co sdělal, to je takové. Prostě když to chci dělat, tak to dělám proto, protože mě to baví, věnuju se tomu, dám tomu čas, dávám tomu péči a abych došel do práce a teď pustil to většinu dne opravdu, jakože před traktor ani nehledím maximálně, když vím, že se mám točit v úvratí, opravdu se věnuju tomu nastavení toho stroje, abych viděl, co dělá, jestli mě to není hluboko, jestli to nehrne, ať zbytečně netrpí traktor, pohrát si s tím nastavením, stejně tak mašiny i traktorů. Momentálně jezdíme v systému APM, což je automatické řízení práce. Ráno jsem využíval klasické řazení, protože byl jsem v mokré půdě, takže tam to bylo trošku složitější. Tady, kde je to lehčí, tak není problém prostě hodit, ať si ten traktor řadí sám, ať jak vidíš sám, tak jede na nějakých 17 dotáček, momentálně máme nějakou spotřebu 16 kolem 17 litrů, v průměru máme spotřebu nějakých 22, což nám klesla od natáčení předchozího videa o litr, takže říkám, více věnovat tomu, aby prostě ten traktor, ono, nafta je dneska drahá, AdBlue stojí nehorázný peníze, a prostě věnovat se tomu, abych dělal co nejlepší výkon s co nejmenšími ztrátami. Tak jo, já myslím, že pro tohle video by to bylo super výklad. Děkujeme ti, Mariane, že jsi nám dal možnost tady s tebou natočit tohle super video. Já jsem rád, že jsi zastavil. Něco říct o tvý práci, jak to vidíš, jakou máš zkušenost, to jsi určitě předal lidem. Takže já doufám, že se vám všem video líbilo, ale pokud to určitě můžete zanechat like, můžete určitě po nějaký komentář, pokud vás něco zajímá. A třeba se s Marianem asi uvidíme u nějakého videa brzo. Já doufám, že jo, že to nebylo naposled. Já doufám, že dojdeš natočit Panteru. Všechno bude. Tak jo? Tak já. A nebo taky můžeš dojít, můžu tě pozvat teda už takhle jako přímo. Na jaře. Pokud teda v podniku se trvám, že by byl se mnou šéf spokojen, tak by nám měla dojít nová secí mašina Horst Maestro. Tak můžeš se zastavit a spolu o tom trošku poklábosíme. Dobrá, Mariane, děkuji ti. Já ti taky děkuji. A u našeho videa se mějte a čau. Čau.